Tak, můžu? No. Tady máš první dárek, tady s tím dárkem opatrně. Tady jsem ti ukraftil další dárek a tady máš největší dárek, ten hlavní, vole. Když dáváš nahoru a dolů, tak levým a pravým hraješ a nahoru dolů změníš rytmus. Musíš to dát důle do té lišty. Jo, to nemůžu. Píšen už jde radši do prdele. Já to napisuji na to, abych se neodpálil. Levý, pravý a nahoru dolů. Já jsem zkoušel udělat rytmus, ale nepovedlo se mi těch, chtěl jsem udělat jako, že happy birthday to you. Dušik, vole, bys to mutnul. Máme tady 10 hráčů na serveru. Co když já tě prostě kráva neslyším? Takže máme 10 hráčů na serveru. Kolik? 10. Paráda. Já tak jde tady pomáhli, já máš ten kytaru. Ale máme dobrý orchestr. Dostali ti pravý do ruky. Viděl jsi, jak jsme to tady posolili, vole, dívej, jsou tady nový bench máme. Tady máme truhle v materiálu, vole, všecko rozpálný peciska. A tam je vasr, když si chceš do kanistru nebo do flašky natočit. Máš 20 litrů. Ještě jeden, co mi něco napadlo, pojďme ven, jo? A jo, tady jenom zavři, vezmu balkon. Jo, zavři tam, no. Je tam zavřený? Bude teď tady 10 lidí, bude tady fakt jenom to nikdo nevykrade. Já jsem ti vzal omylem z kapsy Mariánku, tak já jsem to rozpálil, ale pojď tady. Děláme oheň. Tak. A jdem, vole. No, spal jsem. To se stalo, vole. Hej, ale víš, co by se mohli udělat? Počkej, já donesu masisko, tady je grill. Co? Ty si čistí zoubky, šikovnej. Já jdu do šiku udělat to masisko, jo? Tak. Už tam nejdeš nejky tady, ne? Pojď, s náma, my jsme uvolně a budeme... Šeranzi, pojď sem za mnou. Tady jsou. Počkej, já. Rozpálíme grill. No počkej, já si to pozdíš. Tohle. Počkej, jen tady tak. Ne, zase tady uchodím, tady. Vidíš už. Už tam nemáš to uchodit. Co? Jak to mám udělat? Normálně to se upeče, ne? Potom jdeme dál. To se upeče, ne, Dušiku? Tak jsi nám na to upečený už. A jo. Ale už se tady udělalo. Šeranco, vem si. To tmavý si vem a sněz ho. A kde je? Mí to sníží. Počkej, vzi. To je Ečko, jenom normálně na to. Tady máš... Normálně dáš Ečko a máš to třetí zleva. A jo, už to vidím. Tady mám Mariánku tvoju, jsem tady sklidil. No paráda. Tak. Jedno zežeru maso dělaný. Dušiku, pojď si jen maso. Tam máš tam jednu fláku tu. Tam? Tam další, už si můžete dát.
No tam je někdo s baterkou vzadu. Tam někdo chodí asi. Radiátor. Jo, někde je to v chodě. Buď to vědete, nebo jsou to hráči. On se tam je podívat? Ne, nechoď tam, ať tě nechylne. Strejda Ondra. Ahoj, Jontiku. Pojď se jim, já jsem si to vzal, jestli dělal granát, co vyráběl. Kvůli. No, tak si to vidíš. Trošku rakovinu, duša, ne? Tak. A jdu k táboráku. Super na maso. Ty vole, černý je už. Pojďte si dát flákotu, rychle. Pofritoval maso totálně. Jo, jedno už bylo černý, já jsem ho snědl. Pojďte, máte tady 4 masiska. Tady je Dušan tam schovaný za maskou. Brum, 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 brum. Jsi šel ten kraval, že to je. Pojď se maso, vole, tady je masa, tyjo. Já má. Hoci, kteď hraje na kytaru. Hraješ na kytaru, nevíte, no? A ty to neslyšíš vlastně, ale je to škoda. No koukáš ze mě, ale koukáš, už mi to, teď zase já myšičkou budu dělat. Ukázím, já mám dřevisko, her, chleba. Yes. No. Tady rozpálím ty pece. Můžeš si mi čuchnout? Čuchnout jo, ale napít ne. Co máš? Whisky? Jo. Ty vole. Jenom se jako japanáčka na zdraví jedného a jdu špat. Jo no. Mám dost moc štěstí od rána. Že co? Říkám, že mám dost moc štěstí od rána. To věřím, ty jo. My jsme ti chtěli předat osobně tady granát a dalekohled. Pokud dalekohled, vole, ten jsem našel, to je haluz, že ho máme, ty vole. Hned na něj musel... Ne, že je dobře, že máme ten dalekohled, že to bude haluz to získat, vole. To musel udělat hned blueprint. Píča, jsme to spálili, hoši, my jsme to spálili, to maso, vole. Je to, pojď sem šerem, já ti dám maso. Ale je na úhel. Tady je. Burn chicken. Chceš bozí z promeček? A jdu, bozí z. Chceš se kirku? Já mám. Já už taky umím něco udělat. Letadlo. Letadlo. Stop. Pokud jsem, kdyby někdo došel, vole, tak tady úplně holy grail, vole. Kdyby vám to tady někdo vyrubal, vole. Nesmíme zapomínat zavírat za sebou, no. No teď jo, bo. I, a je to.
A někdo šlapá. Možná jo, tady. To nebudeš ty. Že tady jsou někdo. Od kopce po tom kamení, ale nikdo tady není. Se vás někdo pozoruje. No, já myslím, že nás tam jenom nesleduje z kopce. Zeš ty šaranzu, tady u mě, jo. No, když vidíš tam napsaný, ne? Na demo. No, to jsou já. Skudlou tady. Zkus daleko hled. Já mám. Když jsem ti dal, vole. A? Máš? No počkej, já nevím, moc zastavit. Musím si podívat, když ty dám dál, ale pohled, tak ty si ho mám. Já si myslím, že jo. No tady se neválí, tady ho, že dušám byl. Jo, mám ho. Já si ho musím nastavit, tak tady. Tady mám. Hej. Dobré, že? Nejlepší je stejně kytara, že? Počkej. Kde seš, dušiku? Supermarketu byl na té poci. Nesem. Byl lutit. To by tak sedělo spíš na koně. Hokud dneska mě tam, vole, jsem tam skapal, vole, duša měla rakovinu, vole. Kde? No, na Rocket Launchi jsme byli. A jak to jsi tam skapal? Protože jsou kůň, protože jsou retard. Dušiku, řekni mu, proč jsem skapal. Taková fáze rezignace, vole. Už já nesvájím, že mám kytaru a vodné. Já mu ji udělám klidně. Chceš ji vycraftit, dušiku? Ne. To je dobrý taková zděná chajda lůjka. Jo, no. Fajn. Tady já jsem si tady jsem ještě nebyl. Tak pojď na chvilku mi to pojď. Mějme se tady. Tak. Jo, tady máme pecisko. Au, Honzi, počkej, nech toho, prosím tě. Ale zavírej tam, jo? Jo, mám zavřený. Jo, tak to jo. Že tam to máme rozpálený. Kamenou kurňa. Dáme to. Dáme pekno. Já, ale pojď to mi schránka. Jsem tam osobně tam postavil. Tam bývá to ve schránce. No. Tam chodí. No jo, ne, já si myslím, že tam jako pak něco třeba můžeš mít, ne? Ale... No tak to nevadí. Jsem ti dal blueprint na to, bys měl mít. Jsem ti dal do kapse, bys měl být schopný vyrobit. Nikdy pojištěš. Co říkáš na dárky narozeninový, dobrý, ne? Já jsem spokojen, ne? Jsme rádi. Tak, tam je granát, vole, se ho nehoď pod nohy jak já. No, ten mám, já jsem ho úplně vytáhl z té liště, že tam nemám. Když náhodou, klikal nebo něco. Pak. Ty jdeš pichnul vědátora? Tak. Pak? A čemu ono? Dušiku. Ne! A nabiju. Mare se tady zípe zkušilo, ale... Kere? Jako někdo na serveru? Jo, mare se tady zípe zkušilo vedle, když jsou dva. Vedle sebe, víš. A tady odevzdám pro jistotu všechny věci. Je, utíkej. Ty vole, on mě zabil. To je super. Jako fakt?
Jak to? Ten už ani tu je. A kde jsou? V supermarketu? Ne. Kde tady nahej, vole? To tady Dušan. Já mu udělám do piče, tady počkej Dušané, já udělám vole ty. Tady se mi někdo střílí, musíme si jednou schovat Honziku. Metal fragments, pojď. Tam někdo zbytečně agresivní. A Honzi. Ne, já jsem umřel, vole. Já vím, no. Pojď já jsem udělal granát, vole. A já ti jdu pomoct, už jako tam. Já říkám, že to je pičo v tým obleku, vole. Já dělám dva granáty. Já tam pojím švínu po těch uzerantů. A nebo si to hodím pod nohy. To je taky varianta. Já se rubnu do lištý granát. Můžeš to zkusit do granáty. A já udělám tři výdržku. U mě druhé výdržku. To je orchestr. Šeranský tarista. Pojď se mnou na něho. Já vezmu dva ty. Tři granáty mám. 15 sekund. Tak počkej na mě. Počkej na mě. Já už to mám 5 sekund. Zavírejte dveře. Franzi, pojď se pojď jak s kapem. Co? Pojď se pojď jak s kapem. Já už tam nespím kap, ale. Jo, to je no. No pošeli, já nemám žádný to. Dobrý. Žádný zbraň, já mám akorát nůž. Kam jsi šel, Dušíku? No nevadí. A je. Honzi, pojď mi tam chvilku. Tady je, tak jsou zrovna. Tady je něco dělat. Víš, kolik je. Tady je. A když už jsem tady, Honzi, počkej, nechej jde. Kde seš? Kde seš? Pičo mapa, ne, tady kousek, se podívej. Jo, to vidím. Já tě nevidím. Tam mám tři tady před náma, je na Ečku. Jo, tady je jeden borec a ho nahání toho nahýho, vole. Tady jsou u něho tohle. Kde je? A kam jdem, koho jdem sundat? Počkej, vydrž. Kde je? Ježiši. Kde ho vidíš? To je Duša nebo kdo to je, vole? Jo, to je Duša. Takže jsem chtěl pojem mrsknout do nás. Já ho nevidím, piče, toho vydáte. Tady mrtvej, tady jsou dva desk. Aho. Ty jsou dva borci na zim, vole, ještě. Pojď, to tohle byl vydátor? Jo. Sakra. Nevíme, to nevíme. Takže teď má, je to musí. Monzi, počkej. Tady je druhý, more. To je another one. I have grenade. Tady je dva na lapé. Ne, Honzo. Tady je, more. Vidíš ho tam, co se dvou na 20? Jo. No tak ten tamhle u toho, ne? Čo, píča. Slyš, já ti dám, pojď sem. Na. Radši to udělej ty, vole. To jsou taky granát. No ty máš, ty zůstane dárek, vole. Ale bacha, jo, bacha, vole, bacha. Dělá, jsi prdel. Co se stalo, když... Zabil ten granát, který jsem hodil 1000 kiláků od sebe. Jako se to stalo i mně, vole, hlavně ne... Dušana, nelučte, vole, nech ho. Potřebuji 30 vteřin. Ne, musí se dávat pozor. Musíme hlídat Dušana. Toho borca. Ne, nechoď tam, on se zabije. No. No teďka nemůže, tam bude nějaký zlej pán. Stop. Musíme počkat na stejí Dušana. A jinak já naběhne, dotáhnu brokovnice a věříme, vole. Ty
11 hráčů tady. Hele, tam je nás někdo běží zprava dole. To je on do piči. To je dobré. No on šel do baráku se schovat. Dušiku, kde seš? To je timer na tým. Už valí. Kdo? Už já taková pičově na ten granát, vole, se tím, že to vůbec nepoužívá. No tak vole, vidíš vole, že proč ten vole je. Hele, tady je nahatej. To vole bullshit. Bacha! Já myslím, že tě chytlo, co jsi měl dělat. Běž, hlen. Ježiš, jdem. Utíkej, Honzo. Šup. Po kým střílí? Po mně. Po mně střílí. Mě to tady mlátí za zadkem. Tam běží medou. Čekáme vole před skurvený věc, co tady spal. Půjdem k tomu. Borci musí být rádi, vole. Já už jsme doma. Porodně bude sypat. Ty jo, jsem střílil na takovou dálku. Čili po mně. A tři ty jo. Na takovou dálku? Na 200 minut respawn, do píči, vole. 200 čeho? 200 sekund. No, nic mi půjdem spinkat, chlapci. No, pojď mi to. Tak dobrou. Už na chvilku.